úplnomechanického účinku toho tepatového internátoru vzniká lehká pěna. Lehká pěna znamená, že v sebe obsahuje minimální nebo to nejmenší množství vody a právě z tohoto důvodu je lehká a na volném veřejném prostoru se nepoužívá, protože vlivem větrnostních vlivů by docházelo k jejímu rozmaření a právě proto je předurčená pro hasení požáru v uzavřených prostorách. Instancem Pramáčko Kenzo je ekologický, biologický, regulatorní. Hodně často se s tím setkáváte určitě na dětských dnech, kde určitě využíváte tuhle tomu pro svoje ochlazení a radování. Klidně si můžete ze stejpěně zadovádět.